Zdravím všechny fanoušky Linkin Park. Ráda bych vás pozvala na benefiční koncert One More Night for Chester, který pořádáme v Plzni v Bílém medvědovi už 25. března. Večer se určitě můžete těšit i na dražbu obrazů. Výtěžek z celé akce popůtuje organizaci Psí štěstí. Organizace Psí štěstí se skládá z dobrovolníků, kteří se věnují záchraně psů již několik let. Starají se o pejsky, kteří byli opuštění, týraní, kteří mají zdravotní problémy a musí jim být poskytnuta odborná péče. Všechny pejsci jsou dočasně v domovech dobrovolníků a čekají na člověka s dobrým srdcem, který by jim byl schopný dát domov. Psí štěstí funguje především díky podpoře lidí. Díky jejím dobrým srdcím a štědrým darům může být pejskům poskytnuta ta nejlepší péče. Na akci uslyšíte hrát kapely Forever Late, Highfly a Linkin Park Cover Band. Budeme se na vás těšit 25. března v Bílém medvědovi na benefičním koncertě One More Night for Chester. Tak ahoj!